Krásné páteční ráno i ode mne, je to tak, je právě 6 hodin a já vás vítám u prvních ranních televizních novin. Kauzy lehkých topných olejů se po letech vracejí a dokonce v nové, promyšlenější podobě. Příslušníci útvaru pro odhalování korupce a finanční kriminality zatkli na Liberecku 7členou skupinu. Měli ve velkém ředit motorovou naftu a okrádat tak stát na spotřební dani. 11 ručních granátů museli pyrotechnici večer zajistit u Štěpánova na Chrudimsku. Část z nich byla dokonce v takovém stavu, že je specialisté raději odpálili přímo na místě. Munice byla plně funkční i po desítkách let by dokázala zabíjet. V české armádě začínají docházet ponožky. U jednoho druhu ve skladech zbývá dokonce jen půl páru na vojáka. Armáda sice loni uzavřela zakázku na nákup nových, tu ale prošetřuje úřad na ochranu hospodářské soutěže. První z letošních běhů bíků ve španělské Pamploně skončil hospitalizací dvou lidí. Jeden běžec má pohmožděný hrudník, druhý zlomeninu obličejové kosti. Dalších 25 odvážlivců utrpělo při úprku lehká zranění. Tak a pojďme ještě rychle na sport. Formule 1 se přestěhovala do Anglie. O víkendu se tu jede slavná Grand Prix Británie. No a cíl ten je jasný, zastavit úřadujícího šampiona Sebastiana Vettela. A na okruhu v Silverstone natáčí i náš štáb. A ještě tu mám jednoho mladého fotbalistu. Nikolasi Šumskému je sice teprve 17, ale má toho opravdu za sebou hodně. Hrál třeba ve Francii nebo Argentíně. Teď se vrací domů a bude hrát za Bohemku. Tolik zprávy a co nás čeká dnes ve snídani dál, jak už jste slyšeli, máme dnes snídani na cestách. Zbytek našeho štábu je v Dětenicích. Je to tam opravdu velice hezké, tak si to nenechte ujít. Já myslím, že se tam podíváme už za malinkou chvilinku. Já vám k tomu přeji nádherné ráno. Krásné ráno i ode mne, já vás vítám u další porce zpráv. Věci veřejné uvažují, aby nekuřáci platili nižší zdravotní pojištění než kuřáci. O návrhu teď véčkaři hlasují v referendu na internetu. Podle toho, jak dopadne, se rozhodnou, jestli ho předloží svým koaličním partnerům. Přesně ve 20 hodin a 20 minut se včera zavřely dveře za posledním návštěvníkem Národního muzea v Praze. Dnešním dnem totiž začíná oprava historické budovy, do které se tak podíváme až za dlouhých 5 let. Lidé ve východních Čechách, kde se před zhruba 2 týdny řádilo tornádo, už většinou své domy stihli opravit. Problémy ale stále mají lesníci, kteří se k polomům na některých místech vůbec nemohou dostat. Odhadují, že škody v lesích půjdou do milionů korun. Zřejmě největší událostí dnešního večera a noci, a to nejen v Londýně, byla premiéra posledního dílu filmové ságy Harry Potter. Do britské metropole se na promítání sjeli hvězdy stříbrného plátna i tisíce skalních fanoušků. No, sportovní noviny dnes otvíráme Formulí 1, která se přestěhovala do Anglie. O víkendu se tu jede slavná Grand Prix Británie. No a cíl ten je jasný, zastavit úřadujícího šampiona Sebastiana Vettela. A na okruhu v Silverstone natáčí i náš štáb. Hodně naštvaný musel být včera na Tour de France Ital Mallory. Dřel více než 200 km v úniku, ale peloton ho těsně před cílem dojel. Tolik zprávy a pokud se na silnice chystáte i vy, a to nejspíš autem, tak si počkejte, Jana vám prozradí, jak to dnes jezdí a já vám přeji krásné ráno. Krásné ráno, co dodat, skutečně jsou tu televizní noviny, já vás u nich vítám. Kauzy lehkých topných olejů se po letech vracejí a dokonce v nové, promyšlenější podobě. Příslušníci útvaru pro odhalování korupce a finanční kriminality zatkli na Liberecku 7členou skupinu. Měli ve velkém ředit motorovou naftu a okrádat tak stát na spotřební dani. 11 ručních granátů museli pyrotechnici večer zajistit u Štěpánova na Chrudimsku. Část z nich byla dokonce v takovém stavu, že je specialisté raději odpálili přímo na místě. Munice byla plně funkční a i po desítkách let by dokázala zabíjet. V české armádě začínají docházet ponožky. U jednoho druhu ve skladech zbývá dokonce jen půl páru na vojáka. Armáda sice loni uzavřela zakázku na nákup nových, tu ale prošetřuje úřad na ochranu hospodářské soutěže. První z letošních běhů bíků ve španělské Pamploně skončil hospitalizací dvou lidí. Jeden běžec má pohmožděný hrudník, druhý zlomeninu obličejové kosti. Dalších 25 odvážlivců utrpělo při úprku lehká poranění. A jsme u sportu. Formule 1 se přestěhovala do Anglie. O víkendu se tu jede slavná Grand Prix Británie. No a cíl je jasný, zastavit úřadujícího šampiona Sebastiana Vettela. Na okruhu Silverstone máme i náš štáb.
No a ještě tu mám jednu novou sportovní naději. Fotbalistovi Nikolasi Šumskému je sice teprve 17 a má toho za sebou ale opravdu hodně. Hrál třeba ve Francii nebo v Argentině. Teď se vrací domů a bude hrát za Bohemku. Tak to byly zprávy, já už se dívám, co nás čeká dál. Mám tady pohádku Pepek námořník a dnešní díl se jmenuje Operace Severní pol. Já doufám, že Severní pol to dnes nebude u nás, když jsem měla do práce trochu pršelo, jestli nás čeká déšť nebo spíš sluníčko, tak to vám prozradí ještě před Pepkem námořníkem Jana, která má pro vás počasí a já vám přeji nádherné ráno.